Jsem. Utíkej si dát pauzu. Au! Do prdele, zvládz to. Bože můj, ta malá princeznička mě málem zničila. Sára našla v kapse mýho saka kalhotky Wendy. To je nádhera. Bylo to drsný. Je konec. Zrušila svatbu. Jo, máš za sebou blbej den. Měl si vidět její výraz. Fakt jí to ranilo. Pochopitelně, že jo, doktore Jekyll. Pan Hyde si v poklidu šukal s blondýnkou z banky. Wendy pro mě nic neznamená. A Sára, jo? Proč je nepochopitelný, že jsem se možná zamiloval? Protože láska je sněžný muž. Jen mýtus. Lidi tomu chtějí věřit, ale vědci přece dávno dokázali, že je to kravina. Další dlouhý proslov. Láska je podvod, který vymysleli ženský. Snaží se vysvětlit chemické reakce v mozku chlapů, který jsou fyziologicky neschopní zůstat s nima navždycky. Fakt? Naše mozky jsou odlišný. Perfektní příklad. Zrovna šukám holku. Pak jsem hotovej. Pardon. Co dál? Odpověď? Svalím se a usnu. Proč? Bourbon a drogy? Omyl. Ne, mozek totiž píchne chlapovi přírodní sedativum, když je pak hotovej. Tryptofan. Sedativum. Nezbývá, než se překulit a spát. Ženský nás za to nenáviděj, protože jsou pravý opak. Jsou hotoví. Chtějí si povídat, mazlit se. Nedá se s tím absolutně nic dělat. Proč? Oxytocin. Oxytocin? Oxytocin. Mazlící chemikálie. Je to přírodní stimulant. Jsou potom, jako by byly světy. Víš, co je nejblbější? Bacha. Čím díl jsou s chlapem, tím větší mají pocit bezpečí, víc to v mozku tryská, čím víc to tryská, tím silnější je zvyk. A tím se ženský dostanou do pasti svojí vlastní frny. Hustler tiskne vědecký sloup. Láska je jenom menstruační halucinace ženských, jen tragický vedlejší účinek přirozeného výběru. V téhle chvíli nejsi a nikdy v životě nebudeš zamilovaný, příteli. Sněžný muž. Sněžný muž. Dík. Zapamatuju si to. Dave? Hluboce se před tebou skláním. Ty jsi opravdu borec. O tom nesmíš pochybovat. Získal jsi práci v bance, přestěhoval ses, koupil jsi barák, máš oblek, krásný vůz. Je to dokonalost sama. Zhovadila, ale přesto senzační. Chybělo už jen strašně málo a měl si babu na plnej úvazek. Takže prober se, příteli, Sáru přece nemiluješ. Ale nemůžeš s tím přestat. Přestaň šoustat Wendy. Uvažuj hlavou. Chtěl jsi, aby našla její tanga, aby se s tebou rozešla dřív, než ty se rozejdeš s ní. Jsi naštvanej, protože to, co ti povídám, je pravda. V počátku byla. Jo. Sestěhovali jsme se a já začal přemýšlet, kdy se odstěhuju. Čekal jsem, že za měsíc. Šílený stereotyp. Pořád dokola. Nic pro mě. Nemůžu spát jenom s jednou. Přefikl jsem Wendy. Ve správnou chvíli. Ale najednou z toho mám blbej pocit. Sáru miluju. Probůh den, nezbláznil ses? Teď lžeš mě, sobě, nebo nám oběma? Bože. K nikomu jsem nikdy neměl tak blízko. Jednou ráno jsem se vzbudil, ležela vedle mě a usmívala se. Dívala se, jak spím. Došlo mi to. Nejsou v tom peníze, dům ani práce. Jsem to já. Ona mě miluje. Prosím tě, nedala ti vypít nějakou drogu? Myslíš, že by se na ten tvůj ksicht podívala aspoň dvakrát, kdybys smažil hamburgery? Páni, kdo je ten krasavec s popáleným obličejem? Smažil hranolky? Vzpamatuj se už. Zapomněl jsi, že jsi hříčka přírody? Tady to. Zapomněl jsi? Nemáš ponětí, kdo jsem. Bože. Tak jo. Hele,
Dejme tomu, že to nějak slepíš a Sára ti odpustí. Zapomeň na Wendy, na mě, na banku, zapomeň na všechno, jo? Protože všechno, kromě tebe a Sáry, bude totálně v hajzlu. Když si ji vezmeš a nebudeš skákat tak, jak milostivá píska, dost brzy tě vymění za lepší model. Věř mi, zbavil se jí dřív a ona by tě stejně vykopla. Udělal si, co bylo nutný. Je konec! Bože! Přijmi to jako fakt, jsi pro ní mrtvej. Hlavně mi tady slib, že nepůjdeš domů. Nemůžu, i kdybych chtěl. Páni. Víš co, zaplať si pokoj v motelu Paradise, dej si pivo a jdi spát. Ráno vstaneš, půjdeš do té skurvený banky a vezmeš si svoji vejplatu. Zítra večer to všechno společně oslavíme. Získáš svůj život zpátky. Čemu ty říkáš život? Před chvílí si dal striptérce řetízek mrtvý ženský. Ošuká tě za to na parkovišti. A ty přitom budeš šňupat perník z loveckýho nože. Co mi tím chceš říct? Hlavně nechoď domů! Přesně tak to bylo.